vyjádření tající se dobře. Dobrý den. Paní náměstkyně, pokud dovolíte, jdeme na to. Tak, poprosím vás o krátký komentář do bodu 32, což je poskytnutí finančního daru nositelům bytů měst tradiční rukodělné výroby. Ano, začínáme moc hezkým materiálem a jak víte, tak tento titul uděluje Kraj Vysočina pravidelně a dle zásad zastupitelstva jsme udělili dva tituly. Jedním z nich je pan Josef Filip v oboru truhlářské řemeslo a umělecké zpracování dřeva a pan Jaroslav Těsnohlídek v oboru knihařství, je také popularizátorem knih vazačství. No a kromě toho, že dostanou tu listinu, ten diplom, tak dostanou od nás i finanční dar každý ve výši 10 000 Kč. Předávám dvou z nich, víte, kde bude. Bude v Třešti začátkem června. Pozvánka vám samozřejmě přijde. Věřím, že přijdete. Děkuji. No, myslím si, že je to někdy 6. Podívám se, je to v tiskové zprávě, když tam. No, už tak mrkně někde jsme jde dávali. Ale pošleme ti to evidu, aby si se podívali. Děkuji. Tak, skočíme od oceňování k... K pravidlům, respektive ke statistice peticí a stížností, což je bod 37 projednávání radou kraje. Poprosím na paní náměstkyni, asi nás bude zajímat, jak jsme na tom s progresivní víc, jak jsme si oni stáli v očích veřejnosti? Určitě. Já to rozdělím na ty dvě části. Jedna část jsou petice, které kraj Vysočina přijal a druhá část jsou ty stížnosti. Co se týče peticí, tak v roce 2022 bylo zaevidováno celkem 5 podání. Z toho jedno podání bylo vyhodnoceno, že nám úplně nepřísluší. Byla to petice ve věci nesouhlasu s plánovanou variantou obchvatu obce Obrataň. Tam je příslušným orgánem ředitelství silnic a dálnic, takže tuto petici jsme postoupili. Zbývající 4 petice jsme vyřídili. Jednou z nich byla petice na požadavek na řešení nedostatku zubních lékařů. Pan hejtman vysvětlil. Další peticí bylo obnovení autobusového spojení mezi městem Velká Bíteš, obcí Košíkov. Také jsme vyřídili do 30 dnů ode dne doručení petice. Čtvrtá byla vyjádření nesouhlasu s umístěním uprchlíku se specifickými potřebami v areálu Kramolí, to si jistě velmi dobře pamatujete. Petice byly vyřízena ve stanovené lhůtě. Pan hejtman se v tom osobně taktéž angažoval. A poslední petici pisatelé požadovali obnovení přímé autobusové linky z Lečina Cázovou do Prahy a zpět. Ta byla zrušena 1.9.2022. To znamená, že tam petice byla vyřízena taky ve stanovené lhůtě, bylo s petenty komunikováno. A teďka, co se týče těch stížností, tam je to docela zajímavá informace. Celkem v roce 2022 bylo přijato 111 stížností. A můžeme tedy pozorovat klesající tendenci. Pro srovnání v roce 2021 těch stížností bylo 149. A my pak máme tady členěno, ať už jsou to podle pravidel rady správního řádu, dle zákona o zdravotních službách nebo dle zákona o svobodném přístupu k informacím. Většina z nich byla vyřízena, jsou takové, které byly odloženy z nejrůznějších důvodů. Takže je to poměrně široká škála jednotlivých podání, tak možná, jestli vás něco konkrétního zajímá, tak se případně doptejte. No, tady byla nějaká kuriozní. Ne. Nemáme. Škoda. Tentokrát žádnou kuriozní nemáme. Pomalé zvedání závody a podobně. Ne, ale tak typicky někteří lidé se obrací třeba i na kraj ve věci nějakých osobních sporů, ať jsou to třeba sousedské spory nebo nějaké osobní problémy. Tak i když nám to nepřísluší, tak mám informace od kolegů z úřadu, že se jim snaží pomoci, alespoň tím, že třeba nasměrují na ty správné úřady nebo organizace, které jim v jejich problémech můžou pomoct. Děkujeme. Podíváme se dál, přijdeme ke stavbám. Bod 41. Přístavba magnetické rezonance v nemocnici Pelhřimov. Ano, je to tak.
A je to taky informace, se kterou už pracujeme a delší dobu, jak víte, tak nemocnice Pelhřimov si z dotačního programu REACT pořídila novou magnetickou rezonanci. A bude to teďka tak, že každá z našich nemocnic bude disponovat touto zobrazovací metodou. Ano, a aby ji mohli kde obsluhovat v nemocnici Pelhřimov, tak k tomu potřebují přistavit budovu. Takže my jsme na ní dneska vyhlásili nadlimitní veřejnou zakázku. Předpokládaná hodnota této stavby je 21 285 100 Kč bez DPH a počítáme s tím, že bude financována ze schváleného rozpočtu kraje. Jestli stačí takto. Jo, termíny máme, samozřejmě záleží na tom, jak se nám podaří vysoutěžit, předpokládáme, no rádi bychom začali v červnu letošního roku. Není to nic složitého, délka prací by měla být zhruba 9 měsíců, takže když všechno dobře půjde, tak zhruba za rok by mohlo fungovat v prostorách nemocnice plně funkční oddělení magnetické rezonance. Ano, já si myslím, že to mi bude přesně, jaký by tomu pavilonu nebo mám. Je pravda, že jsem se z toho teda moc nezorientovala, tak třeba budete úspěšnější. Bude to přízemní objekt u stávajícího objektu hlavní lůžkové budovy na západní straně. Tam jsou rengeny. Já jsem to taky tak pochopila, ale nejsem tam úplně tak dobře zorientovaná, že bych vám to popsala takhle do detailu. Tuším, je to tam nějaký zatáčky. Takže jsme si pane, Saša ti pošle obrázek s kroužkem. S terčíkem. Ano, paní Tisková Luší nemocnice bude vědět podle přesně, kde to bude stát. My víme, jak to postavíme, oni jde na jakém místě. 40/43 kraj Vysočina prodává zbytný majetek. Ano, je to tak. Taky věc, kterou už jsme tady avizovali delší dobu s ohledem na to, že se odbor školství, mládeže, sportu a odbor regionálního rozvoje vystěhovali ze starých budov a přestěhovali se do nové budovy E, tak my teďka přistupujeme k prodeji těch nemovitých věcí, ve kterých doteď sídlili. Jedná se jednak o objekt na Věžní ulici a o objekt na Žižkově ulici. Já to vezmu za nás, budeme vybírat zájemce obálkovou metodou s tím, že u objektu na Věžní je stanovená minimální nabídková cena na 10 milionů 960 tisíc korun. A u objektu na ulici Žižkova je ta minimální cena stanovena na 14 milionů 190 tisíc korun. Dotaz projevil zájem, mě stojí hlava o tyhle ty budovy a případně v jakých podmínek? My to teprve teď budeme zveřejňovat, takže je možné, že projeví zájem i nějaký veřejnoprávní subjekt, zatím to takhle zmapováno nemáme. Musí to podle zákona o krajích viset nejméně 30 dnů, ten záměr odprodat, takže to bude viset na úřední 10-30 dnů a samozřejmě naším zájmem je, abychom to co nejvíce publikovali, tak aby se to dozvědělo co nejvíce potenciálních zájemců. A v případě, že by měl zájem město nebo veřejnoprávní subjekt, dostal by jakoby slevu nižší cenu než komerční subjekt? Rozhoduje o tom zastupitelstvo kraje. Možný takový postup je, pokud se prodává za nižší cenu, než je cena zjištěná podle znaleckého posudku, než je cena obvyklá, teda, pardon, obvyklá podle znaleckého posudku, tak se musí ta cena řádně zdůvodnit. Veřejnoprávní záměr může posloužit jako zdůvodnění takového snížení ceny. Nelze to vyloučit, je to v kompetenci zastupitelstva. A teď nějaké další milníky, to znamená teď vyhlášení záměru a vyložení, kdyby mohlo dojít k prodeji nebo k té veřejné soutěži? Pokud by byli zájemci, kteří by nabídli minimálně tu cenu, kterou za to požadujeme, to znamená minimálně cenu obvyklou, tak by se rozhodovalo nejdříve na červnovém zasedání zastupitelstva kraje. Protože to musí vyset a pak se to musí vyhodnotit, ty nabídky zpracovat a připravit podklad pro jednání zastupitelstva. Děkuji, pane řediteli, prosím, uvolní se ještě nějaké další budovy nebo uvolnili se vzhledem k tomu, že se úředníci přestěhovali do toho Ečka a bude se prodávat ještě něco jiného? Ano, víte ještě, že máme dvě budovy na ulice Seifertova, tam jednáme jak s ministerstvem zdravotnictví, tak zejména s psychiatrickou nemocnicí Jihlava o tom, že by je mohli využít pro transformaci na domovy
Centrum duševního zdraví. Centrum duševního zdraví, tak. A na centra duševního zdraví, to znamená, že v této várce prodeje nemovitostí nejsou. Čekáme, jak dopadnou tato jednání. A pak ještě, jestli můžete jen stručně, jestli ta budova E už je v plném provozu, kolik tam zhruba pracuje lidí? Budova E v podstatě v plném provozu, pracuje tam kolem 200 lidí řádově. Úplně přesně nevím, ale tak asi. 200. Mohla bych k tomu tam v bodě 40 rady se, to byla myslím 40, ne? Ty, 40, máš na mysli, stále prodáváme majetek. Ne, když se mluví o té budově, o Ečku, tak to jsou ty nabíjecí stanice. Ano. Takže to k tomu nějak říct k tomu bodu. Určitě už vlastně při realizaci se počítalo s infrastrukturou pro dobíjecí stanice pro elektromobily, to znamená, že jsou tam přivedeny, nachystány všechny kabely a my teďka hledáme provozovatele za těch podmínek, tak jak je v materiálu uvedeno. To znamená, že vyhlašujeme poptávku na pronájem na dobu určitou na 5+5 let obce. Zatím tam máme stanovenou minimální výši nájemného za jedno parkovací stání 3000 korun na rok bez DPH. Uvidíme, zda to bude pro potenciální realizátory nájemce zajímavé. Doufám, že ano. Takže nemáte termíny pro... Takhle, momentálně jsou připravené plochy, to znamená, je tam zpevněné parkoviště, tak že navazuje na tu celou parkovací plochu, jsou tam připraveny ty kabely a základy pro ty sloupky s tou nabíjecí stanicí. Co se týká termínu, tak je to obdobné jako u toho předchozího případu, to znamená, podle zákona o krajích to musí 30 dnů být zveřejněno a teprve potom se bude rozhodovat. A rozhodnutí v tomto případě bude v kompetenci rady kraje, nikoli zastupitelstva, protože kompetenčně, když je to pronájem, tak to spadá radě. Takže to rozhodnutí bude pravděpodobně dřív, než u prodeje těch nemovitostí. Děkujeme. U technologií zůstaneme, protože v bodě 66, a myslím, že se budete zajímat o projekt elektronických služeb kraje Vysočina, a je to projekt, který se připravuje v kraji Vysočina financované z evropských fondů. Ano, a je to tak, my jsme dneska schválili podání žádosti do IROPu. Musím říct, že už je to vlastně náš druhý projekt do tohoto IROPu. Ministerstvo pro místní rozvoj nám svolilo, dovolilo podat druhý projekt, takže my jsme vytáhli software, který potřebujeme buď vybudovat nebo rozvinout. Je popsán v materiálech, já ho přečtu možná, pokud budete chtít k některému z nich potom něco víc říct. Je tam informační systém pro řízení plateb ve školství, je to na rozvoj služeb krajské digitalizační jednotky v krajské knihovně, pak výstavba krajského společného katalogu sbírkových předmětů muzeí a galerií, systém automatizace vyjádření ve stavebním řízení, takzvaná vyjadřovna, a rozvoj systému pro správu elektronických identit a síťovou bezpečnost. A já tady možná vytáhnu ten krajský společný katalog sbírkových předmětů. To je věc, o které se s odborem kultury bavíme už další dobu, kdy vidíme, že každé muzeum, galerie používá svůj vlastní software na evidenci a ty softwary se teďka blíží svému licenčnímu konci. Takže oni už to s námi poměrně intenzivně diskutují, abychom toho využili a vytvořili vlastně jeden společný software, tak abychom to trošku jako sladili a mohli mnohem více a efektivněji mezi těmi organizacemi spolupracovat. Takže za mě tohle je jeden z velmi zajímavých projektů, ty zbývající jsou spíš technického charakteru, většinou třeba pro interní využití, pro příspěvkové organizace a nějaké zefektivnění řízení mezi úřadem a těmi organizacemi. Jo, já to jsem zapomněla. Ano, předpokládané náklady toho projektu jsou 40 milionů korun a projekt je nastaven, nebo podpora z IROPu je nastavená až do výše 85% způsobilých výdajů. Jo. To není dotaz, tak pojedeme dál, aby se vzpomínal i na ostatní body. Jenom krátce poprosím, kratičký komentář 68 kolegové, kteří avizovali, že bude zajímat se, když tady dotkají.
Že jsme posunička, které měli, aby jsme měli školské lístky. Jo, ano, je to tak, my jsme dneska schválili vlastně dohodu mezi dvěma našimi středními školami, a to je obchodní akademie tady v Jihlavě, která nevyužívá plnou kapacitu, kterou má ve svém maturitním oboru, a uvolnila vlastně kapacitu 10 žáků pro soukromou střední školu Trivis, a to na zvýšení kapacity maturitního oboru bezpečnostně právní činnost. My reagujeme na potřebu, protože Trivis, a nejsou teda samotní, samozřejmě ta poptávka po středních školách, maturitních oborech nám roste s tím, jak nám roste počet studentů, žáků, tak my se jim snažíme vycházet vstříc a máme od Trivisu vlastně letos informaci, že měli kolem 140 zájemců o tento obor a museli vlastně otevřít 3 třídy. A aby uspokojili aspoň větší část z toho, a my právě protože budou otevírat 3 třídy, tak jim navyšujeme tu kapacitu, a oni už teďka deklarují, že ani to nemusí stačit a že výhledově budou potřebovat těch míst ještě více. Já myslím, že souvislosti s tím demografickým vývojem je zatím, nebo nevím, jestli to dohoda kraje, nebo jestli je to povinnost kraje, vycházet jenom z těch už nastavených kapacit a vlastně jen přesouvat v rámci škol. Jiná možnost není rozšiřovat někde a zvyšovat kapacitu? Je to možnost, ale musíme si to vyjednat vlastně na úrovni MŠMT. To znamená, zatím jsme schopni si vystačit s tím, že přesouváme ty kapacity mezi školami podle toho, jak jsou jednotlivé obory vytížené. A zatím nám to stačí, podle informací, pokud bychom se dostávali do úzkých a nestačilo, tak vstoupíme v jednání s ministerstvem o celkovém navýšení kapacit pro kraj. Ale zatím tu potřebu nemám. Není to prostě tak, že byste věděli, že to 3 let musíte někde zvýšit kapacitu podle toho, kolik je 7 máků, 8 máků? Vím, že pan kolega Břížděl se tomu věnuje velmi svědomitě a nastavuje to teďka tak, že vlastně spíš optimalizuje ty obory, kde cítíme, že je nižší poptávka, tak aby se tam nedržela zbytečně vysoká kapacita, a spíš ji alokujeme tam, kde ta poptávka roste, což jsou typové maturitní obory, jsou to gymnázia, jsou to třeba právě tady ty bezpečnostně právní činnosti. My vyjednáváme vlastně i o tom, že bychom si otevřeli tento obor v Třebíči, při naší střední škole, jakoby veřejné, aby to nebylo jenom na soukromé střední škole, jednáme o tom s ministerstvem vnitra. A máme i od nich tu informaci, že napříč Českou republikou vlastně cítí zvýšený zájem o tento typ oboru, takže uvidíme. Tam by to bylo asi zřejmě tím, že by se ta kapacita navýšila úplně, ne v rámci jakoby přesouvání. Doplníme. Myslím si, že to bylo při průmyslovce, ale nejsem si tím teďka úplně 100% jistá. Ale to bylo při obchodní. Nebo při obchodní. Jo, při té obchodce. Jo, já to najdu. Jo. Že to už to někam stane. Jo, už jsme to někde to, já se tam do té školy pletu. Pojedeme tak, protože máme ještě pro vás připravené 3 body, aby jsme stihli všechny okomentovat. My bychom vám totiž rádi představili bod 84 a Rada souhlasila s podepsáním memoranda o spolupráci. Ano, je to tak. My jsme tady po několika měsíční diskuzi vyšli vstříc novým trendům. Je to tak, že samozřejmě vidíme a cítíme v území, zejména teďka ve firemním sektoru, ale to velmi brzy začne doléhat i na ten veřejný sektor, a to je prostě cíl snižování emisí skleníkových plynů a s tím související klimatické cíle a další záležitosti. Jedním z nástrojů, který má vést naplňování těchto cílů, je aplikace a rozvoj vodíkových technologií. Kraj Vysočina v tomto cítí obrovskou příležitost, a nejenom sám pro sebe, jakožto instituci, ale zejména o firmy, které máme v regionu a jejich konkurenceschopnost chceme podpořit a ideálně rozvíjet. A rádi bychom se stali místem pro aplikaci těchto nových vodíkových technologií do praxe. Ta odvětví, kde teďka vidíme největší potenciál pro uplatnění, je určitě oblast energetiky a dopravy. A proto jsme se rozhodli spolu s dalšími klíčovými hráči v regionu, což je statutární město Jihlava, Vysoká škola polytechnická Jihlava, společnosti Smart Plan a Hypocar Power uzavřít memorandum o spolupráci, kterým vlastně zakládáme otevřenou platformu s názvem Vodíková Vysočina.
A říkám záměrně, že je to otevřená platforma, protože jsme otevřeni i dalším subjektům, kteří se vodíkovými technologiemi zabývají nebo mají zájem je uvádět do praxe. Pokud by na tom rádi s námi spolupracovali, ty dveře jsou tady opravdu otevřené, budeme za to jedině rádi. No a tím, že máme schváleno, má schváleno i statutární město Jihlava, tak plánujeme i slavnostní podpis tohoto memoranda, který by měl proběhnout ve čtvrtek 6. dubna v 15 hodin tady v budově krajského úřadu, které jsem tady nepovedla, ale bude to na krajském úřadu. Takže pokud by vás pak zajímaly některé konkrétní výstupy, budou na to navazovat různé pracovní jednání. My třeba připravujeme podnikatelskou misi do Dolního Bavorska, což je náš partnerský region v rámci Evropského regionu Dunaj-Vltava, který již realizuje projekt tzv. Hydrogen Valley, takže bychom se tam rádi přijeli nachytřit, jak to uchopili oni. A víme o tom, že třeba Jihlava má záměr nasazení vodíkových autobusů do veřejné dopravy. A společnost Hypocar Power usiluje o to, aby tady vznikla veřejná plnící vodíková stanice. Takže každý z těch signatářů si potom ponese vlastně nějaký akční plán, nějaké projekty, které budeme realizovat a v pravidelných intervalech si bychom se tady měli potkávat a koordinovat ty aktivity tak, abychom z nich vytěžili maximum. Paní Vítejmanko, znamená to, že i kraj Vysočina bude mít zájem o vodíkové autobusy a případně v jakém časovém horizontu, protože od roku 2024 budou jezdit ve Středočeském kraji, takže v kraji Vysočina také v brzké době vodík? Uvidíme, my jsme zatím v situaci, kdy tady nemáte čím je naplnit a kde je naplnit. Takže ono to je odvislé právě zejména od té infrastruktury. Pokud tady nemáte k dispozici žádnou plnící stanici, tak těžko budete nakupovat autobus, který by musel jezdit někam do Lovosic nebo kde vlastně byla, nebo do Ostravy. Myslím si, že jsou teďka po republice pouze tři ty plnící stanice. Takže pro veřejnou dopravu Vysočiny proto v současné chvíli neuvažujeme. Nicméně, pokud by se ta technologie jako urychlila a doplnila se ta infrastruktura, tak ani to nelze v budoucnu na Vysočině vyloučit. A služební auta kraje Vysočina na vodík, v jakém časovém horizontu je máme šanci vidět? Stejná odpověď, až budete mít kde natankovat. Je Zatím vlastně jsou to třeba vodíkové baterie. Viděli jsme několik projektů třeba na obslužnou techniku, může to být třeba vysokozdvižný vozík, pokud bych vám to přiblížila, který je standardně sériově vyráben a místo klasické baterie se do toho vkládají vlastně vodíkové články. Jo, takže i to je jeden z důvodů, proč se o to třeba zajímá společnost Hypocar, protože mají vlastně spoustu té obslužné techniky ve svém logistickém centru a vnímají to jako jednu z cest, kdy něco takového nejrychleji nasadit. A pak další věc, která tam je, tak samozřejmě souvisí s výrobou a transportem vodíku. To je poměrně velký technologický oříšek ještě stále. Hovoří se o možnostech technologií třeba využití potrubí plynového, ale ty technologie jsou ve své podstatě dneska ještě stále jako experimentální, že to nikdo nemá nasazeno tak, že by to bylo 100% funkční. Zatím to všichni třeba vozí v cisternách a podobně, což není úplně to ideální řešení, protože naložit to do cisterny, kterou odveze diesel, není vize toho plnění klimatických cílů. Takže my i v tomhle směru právě chceme komunikovat se státem, protože víme, že v rámci České vodíkové strategie vznikají různé trasy pro možný transport vodíku a jedna z nich by právě měla vést i Vysočinou. Takže bychom byli rádi nejenom v obraze, co se trendu technologií týče, ale i záměru státu a případně byli připraveni na to, abychom to dokázali využít ve prospěch kraje. Paní Fejmako, máte už nějaký rámcový časový plán implementace vodíkové strategie do praxe? My zatím budeme pracovat v rámci akčních plánů na 12 měsíců. Jak jsem říkala, každý z signatářů si stanoví cíl, projekt, kterému se chce v tom roce věnovat a budeme to průběžně vyhodnocovat, takže předpokládám, že pojedeme v takovýchto ročních plánech a uvidíme, kdy se budeme moct na první výstupy sáhnout. A kraj Vysočina už má nějaký plán pro příštích 12 měsíců v oblasti vodíku a jeho využití? Ano.
ano, jak jsem říkala, za námi půjde ta část třeba komunikace, spolupráce s Dolním Bavorskem. My s nimi máme velmi dobrý vztah i na základě toho, že my jsou teďka předsednickým regionem Evropského regionu Dunaj-Vltava. My to po nich budeme v příštím roce přebírat a může to být jedno z témat, na které se budeme chtít zaměřovat, jak ve spolupráci, tak třeba i v možnostech schánění dotačních příležitostí na realizaci jednotlivých projektů. A představa, kolik teda vozí... Tak budete. Ne, nebudu rušit, jako když mi není čas, tak se nebudeme věnovat vážným tématům, jako dobře. Děkujeme. Tak, podíváme se na 80, pošlete nám ho písemně. Jistě, pošlu vám ho písemně, ano. 89 pachové ohradníky. Ano, náš pravidelný materiál v tomto roční období my ve spolupráci s mysliveckými spolky na Vysočině realizujeme opatření vedoucí ke sní nebo ke zvýšení bezpečnosti na našich silnicích, tak to bude asi lepší. Realizujeme instalaci pachových ohradníků na 112 km délky silnic. Je to za 250 tisíc korun. Máme tady k tomu nějaké statistiky. Mě zaujala ta informace o tom, že vlastně máme změřeno, že od roku 2009 jsme díky instalaci těch pachových ohradníků snížili střety zvěře z vozidly o více než 50%. Vyhodnocujeme to vlastně po jednotlivých těch oblastních myslivecích spolcích. Oni počítají ty počty sražené zvěře, dokonce to evidují podle jednotlivých druhů a pak tady k tomu vedeme nějakou statistiku. Takže pravidelný materiál, pokud by vás to zajímalo, tak my hradíme vlastně tu aplikaci, ten příspěvek, ten přípravek, ale samotné vykolíkování a tu práci s tím zajišťují myslivecké spolky a my to evidujeme všechno v mapě, tak aby to mohli sdílet i kolegové z krajské správy údržby silnic, aby to třeba nepoškodili, když tam jede údržba, sečení a další věci, tak aby věděli, ve kterých úsecích si na to dávat pozor. Ta statistika, to snížení se týká jenom vložení těch 112 km, tam se ještě počítá přesně. Máme to. Tak podle policajtů ty nehody se zvyšují, protože teď nám to zvyšuje. Je to v těch úsecích, kde vlastně aplikujeme tady ty pachové ohradníky. A základ toho, že to vypadá, že to funguje, nebo jo, bude se to rozšiřovat? Nebo je možnost, že by městskosti spolupní skvěry odkrajní spolupně se mohli... Zatím o tom tam takto nejednáme, ono je to i pro ně, si myslím, dost náročné vlastně ty úseky těch silnic se postupně navyšovaly. V roce 2010, kdy se s tím začínalo, tak ošetřených úseků bylo 50 km a teďka se pohybujeme někde mezi těmi 110 až 120 km. Je to vždycky i ve spolupráci s nimi, jakoby to vytýčení. Takže je to možná stanovení na základě jejich možností. Jo, jak jsem říkala, oni do toho vkládají vlastně nějaké svoji práci a podobně, takže... Požadavky náklady na příspěvek vzhledem k inflaci nějak se to mění nebo ne? Ne, zůstává cena, vlastně ta podpora zůstává stejně na 250 tisíc korun. Jsme se dřív platili ještě z příspěvku partnera. Ano, býval tam příspěvek na dace pojišťovny Generali, ale už od roku 2019 to jde čistě za krajem, z krajského rozpočtu. Tak, mrkneme se ještě na velice zajímavý materiál. To byla jedna 90, kde jste projednávali nové vymezení přírodní rezervace Ochoza. Ano, je to tak. Je to přírodní rezervace, jsme na Žďársku, jenom abych vás uvedla, kdybyste se chtěli podívat i na obrázky. Mám tady k dispozici od odboru životního prostředí obrázky. Jedná se o přírodní rezervaci a zúžení vlastně ochranného pásma. A to z toho důvodu, že kolem té rezervace byl hospodářský les, který je z velké části vytěžený a už neplní tu funkci, kterou měl plnit. Takže z nějakých původních 47,6 hektarů snižujeme to ochranné pásmo na 20,4 hektarů. Jinak přírodní rezervace stále zůstává přírodní rezervací. Jak vidíte, jsou to primárně skaliska a sutě, je to severně od Jinčína. A to, co tam vlastně chceme chránit, tak zůstává nedotčeno. Tak to je asi z dnešních bodů, které jsme vybrali my všechny. Chcete se zeptat ještě k některým bodům? Tak se ptejte, prosím. Já bych se chtěl zeptat na ty krajanské spolky, na bod číslo 23. A chtěl bych se zeptat,
Jak často vlastně je činnost krajanských spolků na Zakarpatí podporována a jestli máte třeba zprávy, jaký jsou tam v současné době situace, jestli vyvíjejí nějaké aktivity? Mm-hmm. A uvedu, když tak mě pan ředitel doplní, protože je to jeden z požadavků, který vznikl i na základě oficiální návštěvy pana hejtmana na Zakarpatí. Krajanské spolky tam fungují, Kraj Vysočina je pravidelně podporuje, z těch 30 000 korun, které my jim dáváme, tak většinou udržují třeba památníky, vydávají různé brožury, pečují o ten odkaz První republiky nebo Tomáše Garrigua Masaryka. A o tom, v jakém stavu jsou, nebo jak to tam teďka funguje, možná nechám na panu řediteli, který tam osobně byl také, jestli dokáže tu situaci zhodnotit vlastně, jak probíhá spolkový život v zemi zasažené válkou. Tak šéfem těch krajanských spolků je pan Latko, Ivan Latko, kterého považujeme také za našeho přítele. Když tam jedeme, tak dvakrát do roka máme nějakou schůzku, občas navštívíme jejich sídlo a vzhledem k tomu, co se na té Ukrajině děje, tak já tam nepozoruju žádný rozdíl v tom, jakou činnost vyvíjí krajanské spolky. Myslím si, že to je přibližně stejné jako před válkou, že se jich to nějak zásadně nedotklo, oni to měli těžký i předtím. Takže ta situace se některak asi nezměnila. Nevnímám nějaký posun. A jinak Kraj Vysočina podporuje krajanské spolky. V podstatě od té doby, co funguje spolupráce, většinou je to částka v desítkách tisíc korun. Pohybovalo se to od nějakých 10-15 do nějakých výjimečně někdy 50, těch 30 je asi průměr na rok. Další bod. Kolegové z rozhlasu nic? Ne. Tak se. Eva, jo. Takže nikdo? Tak? Já bych měl ještě dotaz, jestli můžu, jakého pokroku dosáhl Kraj Vysočina při přípravě zadávacích podmínek na veřejnou zakázku na desetileté smlouvy na autobusy, jestli už je tam nějaký pokrok a nějaký termín, kdy to vyhlásíte? Tak je to poměrně složitá zakázka, mám informaci od kolegů z odboru dopravy, že mají za sebou první předběžné tržní konzultace, na základě kterých budou upravovat samotné znění té zakázky a vyhlášení. Přesný termín nevím, jo. To jsou odhadem podle rozsahu bych si typla tak jako za měsíc nejdřív, když to všechno dobře půjde a bude to zpracováno v takové podobě, že to bude akceptovatelné pro co největší okruh potenciálních uchazečů. A budou se upravovat všechny podmínky zadávací nebo některé zůstanou? To nedokážu takhle říct, jako ta dokumentace byla poměrně rozsáhlá, takže nedokážu vám teďka z toho vytáhnout, co se bude upravovat. Kolegové to řeší, až budeme mít v ruce konkrétní změny, tak vám budu moc leto odpovědět. A rozdělení na 4- až 6-leté období zůstane, nebo to bude zrušeno? Pravděpodobně nezůstane, ale taky to není ještě jisté. Je to tak. Některé podmínky zůstanou, patrně zůstane rozdělení na ta dílčí plnění. Na těch 8 oblastí. To patrně. A záměrem je soutěžit to po dvou oblastech nebo po jedné oblasti? To ještě otevřená věc. Takže nejdřív po Velikonocích. 100% jako je to fakt rozsáhlá zakázka, nepředstavujte si, že jako takovouhle zakázku přivyhlásíte za týden. Jo, té práce, co zatím je, jsou opravdu kvanta. Pokud máme teďka v ruce tržní konzultace, tak na to bude muset někdo sednout, celý to znovu projít a to je na několik týdnů. Ale Kraj Vysočina je jediný, který to nevyhlásil, takže stačí vidět podmínky v jiných krajů a vyhlásit to podle nich nebo převyhlásit to podle nich. Myslím si, že je to takhle jednoduché, že v každém kraji funguje veřejná doprava stejně, protože pokud by to tak bylo, tak by nebrálo, mělo nic tomu, aby byla integrovaná na úrovni státu. Samozřejmě, ale ty jiné kraje ty to dokázaly vysoutěžit už v minulosti, čili některé už to přesoutěžují už po 10 letech. Kraj Vysočina to nedokázal vysoutěžit ani jednou. Kraj Vysočina soutěžili jednou, pokud se podíváte třeba do Pardubického kraje, kolikrát a jak dlouho jim to trvalo, tak jsme ještě furt na tom dobře. Evo, prosím. Já jenom si doplňující informace, podpis rozdíkového memoranda bude na moře v A315. Děkuji. Vám to přijde v kalendářu. Jde přehled v akcí. Bezpečnostní právní studia budou otevřena obchodní akademie hotelové škole v Třebíči. A teď k těm termínům, jak zmiňovala Jitka, tak 5. června to je vyhlášení skutku roku a zlaté jeřabiny, a to opravdu je na základ Třešti, ale předávání obsedení tradiční podělné výroby bude 19. dubna v muzeu v Třebíči. Takže zase se takhle těsně s akcí vedle.
Já taky děkuji, Evi, za upřesnění. Díky. Tak jo, samozřejmě.